a připravuje se nám další rozběh a v něm Letohrad Orlice a Velenka. A už máme odstartováno. Ve vnitřní dráze běží Velenka, v dráze venkovní Letohrad Orlice. Tady jsme viděli, že Letohrad má štafetu sestavenou ze samých chlapců, tím pádem šli přes vyšší překážku. Tady družstvo z Velenky trošku zariskovalo, aby stáhlo náskok, a uvidíme, jestli se jim to vyplatilo na tom hasičáku. A máme tady první čas pod 40, 39,74. Letohrad Orlice. Teď ještě, aby byly všude bílé praporky, a ano, je to potvrzeno. Radost může propuknout naplno. 42,83 bude taky výborný čas. Tak teď ty druhé pokusy nám začínají míchat pořadím. No a Velenka půjde na třetí místo. Tak na čtvrté, těsně na čtvrté místo. Ale Letohrad ve vedení. Ještě jednou se můžeme podívat. Tady jste viděli, jak závodník z Velenky to tam trošičku přiriskoval u toho hasičáku, ale tentokrát se mu to opravdu vyplatilo. Máme nový vedoucí tým.